Vítejte u přední devítky finále mistrovství České republiky v disc golfu 2021 v Českých Budějovicích. Mé jméno je Krištof Novák a vedle sebe mám Bohdana Bílka. Zdravím. A jdeme se podívat na to, jak to nejlepším borcům MPO šlo. Mistrovství se odehrálo v českobudějovickém parku Stromovka na upraveném pevném disc golf parku a hráli ho tito hráči. Tak začal jsem tady hodně házet Astronauta Discmanie novýho z Active Lineu, který jinde moc nepoužiju, mám bych ho použil na rollery, ale tady je hodně jame, kde můžu vykroužit krásný sky hyzer flip. Dává mi to možnost utočit i na nějaké eagly. Tak asi tady hodně spoléhám na FD3 a Destroyera, nestabilního championového. Nejvíc se spolíhám na svého VIP Achtyho. Je to stabilní fairway driver, můžu mu věřit v jakýmkoliv větru, při jakýmkoliv náklonu. Asi zone klasicky, no. Prostě přihozy, když se dostanu někam do keřů, musím skremblit, tak klasicky mojí zóni. Samozřejmě tatu, nějaké tagy. Štěstí. Nemám, mám ručníky na utírání. Asi nic pro štěstí přímo nepoužívám. Pro štěstí mám moji ženu Aničku, která mě dělá kedyho. Ta mě štěstí určitě přináší. Tak a už tady máme leaderboard. Na prvním flightu se nacházím teda já s minus 21, Petr Strigel minus 19, Jakub Semerád minus 19 a Jakub Kudrna minus 17. Ale je tam dalších spoustu borců, co můžou ještě zahrát nějakou raketu a vyšvihnout se někde nahoru. A nikdo tam chybí, podle mě. Jejda. Já jsem byl na 14. místě z minus 12. Ah, tak, nevadí. Tady máme jamku číslo 1, což je takový 115-metrový hyzer. Vlastně tam nic moc nehrozí, napravo je sice strouha, která loví méně zkušeným hráčům disky a nalevo je les, ale v zásadě je to takový basic hod, zkrátka jenom hodit 115 metrů. Asi tak. A neskipnout, ten green je dost rychlý, nechci se skipovat úplně doleva. Tam z těch větví se patuje dost blbě a tak je teda ten koš doschráněný i vzadu. No a co hážeš, Bohdane? Takže já tady hážu Instinct, ale to nevyměním ho ještě za FD3. Jo, tak to máš vědět. Nejsem úplně jistý, upřímně. Vysoko. Strašně vysoko. Ale během druhého nebo prvního kola jsem mi tvrdil, že hážeš to FD3 ve třetí. Jo, dostaneme se k tomu, už mi došlo, kde jsem to házel. No, každopádně jsem to hodil hodně vysoko, foukal proti vítr, takže mi to ještě pěkně nadneslo pořádně hluboko do lesa. A dále se připravuje Petr Strigler, 15-letý, ještě teda věkem junior z Moravského Krumlova, který nám dává slušně zabrat, aspoň tuhle sezónu. No, letos vyhrál první ligu v Openech. Je to prostě borec. A háže svoji C-lineovou FD3. Jo, ten jde ze široka. Poučil se z mého hodu určitě. Ale pořád to ještě i tak, viděli jste, že to fadeovalo dost vlevo, to... nejmyslo nějaká větev nespomalila. Možná, ale furt to mělo dost energie, že by to mohlo i skipovat. No. Další je Jakub Semerád z týmu Latitude Hunters. Kuba Semerád háže něco trochu rychlejšího. A myslím si, že i půjde takovým jakoby přímějším, nebo minimálně prvním, druhém kole to neházel tak vysoko. Tak uvidíme, kam to pošle. Jo, jde trošku níž. Vypadá to, že tu mezeru trefí, ale co ten skip? No, skip do lesa. Do lesa, ale to už je ta část, kde se tam teoreticky občas nějaká díra dá najít. Asi není jo, to ideální, ale... Další se připravuje Jakub Kudrna z Moravského Krumlova. Vidíme, jakou cestu si vybere on. Napřímo, stejně jako Dan Konečný, háže prostě, neháže ten hyzer, ale háže to spíš rovně a bohužel tomu nedal dost. Já si myslím, že to chtěl určitě hodit trošku víc ze široka, to spíš nevyšlo. Je to možné. Tady vidíme jeho talisman Aničku. Sám mu přinese štěstí. No, co se ti tak honí hlavou tady? Tref to. Já jsem ten roller ani nemohl házet vlastně vedle těla, musel jsem ho házet přímo od hrudi rovně. Uh-huh. A ani se nemohl házet doprava, asi ale to. Ale povedlo se, jsem
někde blízko u koše, nic lepšího z toho udělat úplně nešlo. To byl asi jeden z takových těch typických hodů, kde nemíříš úplně pod koš, ale míříš jenom prostě na díru, jo, na šanci. Přesně tak. Jo. To samé musí udělat i Kuba, ale tohle bylo dobrý. Dobrý, no slalom to nebyl, ale bylo to jako dost zajímavá cesta. Dostal to na 5 metrů. A Peťa má podobný problém, jako my všichni. Taky se musí jenom vyhodit. To zatím jste si teda moc nepředvedli. No a Kuba taky ne, no. Ale možná, ne. Měl tam toho hodně, no. Bohužel. Bohužel tak první flight bez Birdíčka. Dáváme trošku prostor, no. Tak snad aspoň ty páry zachráníte, ne, Bohdana, nebo? Já myslím, že jo. Jo, dobré. Jo. Pohoda, prototypová P2. Trošku nervypad, ale je tam. To asi nechceš takový tester hnedka do začátku, no. No, tak je to lepší, než pak někde třiamky potom. Bych to zase všechno zaparkoval, tak pak nejsem rozpatovaný, takže. Aj. To jsou ty první paty, no. No, přesně. A Kubovi tohle to nedělá problém, už byl dostatečně blízko a je na to zvyklý. Kubovi jsem rádovi teda. Ano. Peťa taky pokládá svůj pár. To máme dva krumlováky v prvním flightu na mečera. Pěkné. To bude mít předseda radost. No tak máme tady po první jamce tři páry, jedno bogičko u Kuby Kudrny bohužel. Tak snad se oklepe a to bude líp. Přesně tak. Už máme jamku druhou, 88 metrů, par 3. A je to takový docela velký ostrov a za provázkem je hazard, takže když tam hodíte, hážete ze stejné pozice, ale máte plus 1 jako s OB-em. Není to úplně lehká jamka určitě. Co tady házíš? Hážu soft P-line P2. Jo, jasně. Lehký hyzer napravo od koše, že bude fadeovat, ale zase ne tolik, aby skončil v hazardu. Končil jsem těsně mimo kruh, ale na té lámce jsem úplně spokojený. No tady ta jamka umí hodně mást. Mm-hmm. No, já mnohdy hraju tam celkem často a mnohdy si myslím, že jsem zaparkovaný a jsem 10 krátký třeba. A tady to Peťa bohužel hodil do toho hazardu. No. Vzal MD4, možná trošku moc stabilní disk na tu lámku. Myslím si, že možná chtěl dát trošičku any, určitě nechtěl hodit hyzerem. Určitě. A Kubová oblíbená rovná harfa. Taky tak podobně jak já, těsně outside. Já už jsem myslel, Kuba bych typoval nějaký bas nebo kometu možná. Kudy tudy. Aaaa. To byl trošku šenk do výšky moc mezi větve, ale nakonec. Odpustilo. Nejblíž ke koši možná, ne dokonce? Myslím, že bude. Pěkně. Potřeba se z toho oklepat. Přesně tak. Tady je Kuba na své birdíčko. Jsou své oblíbené vzdálenosti. Oj. Ale tak to se mu nepovedlo moc. Oj. Trošku výš, ale on se do toho určitě dostane. Známe ho ze všech coveragí. Letos možná byl úplně na každé, si myslím. Je to možné, v Česku, no. Takže Peťa tady z hazardu, bohužel se nepodařil zachránit pár. Ale komu jo, že? Jardovi Bláhovi v druhém kole. A, to je pravda. To je můj první outside circle pad kola. Jsem taky moc spokojený. Tak je fajn, že na první jamce pad z nějaké normální vzdálenosti na dvojce step, na dvojce outside. Začíná to pěkně. No, pěkně se dostáváš do rytmu a stejně se tak dostává do rytmu Kubajs. Je to tak, zpátky na pár. Je třeba. Kuba se mi rád svůj comebacker. On vždycky jde potom outsideu docela agresivně, takže zpátky mu ještě něco zbývá, ale tím, jak je najetý prostě, tak včera mu to takhle úplně nevyšlo, včera myslím, že myslel i ten comebacker. A dneska se z toho poučil a už je tam. Je potřeba ve finálovém kole tady tyhle ty věci dávat. No, máme tady jamku číslo 3, 4 pár. Buď se dá házet tady zprava od těch vrbiček, anebo zleva nad oubíčkem, které vede až skoro tady k mandu a pak uhýbá víc doleva. No a potom někde skončíte vpravo od toho vysokého stromu, což je mando, a přihazujete do tady tohohle poměrně hodně uzavřeného greenu. Na podvojce teda zatím pořád vede Bohdan Bílek před Kubou Semerádem o 3. Hážu svou Color Glow DD3 a tohle se mi moc teda nepovedlo. Chtěl jsem tomu dát o dost víc Enhizeru, než teda jsem dal.
A naštěstí jsi to nehodil nějak jakoby... Ale je to ještě v pohodě. Není to ani moc vlevo, takže tom mandomy nebude tolik zavazet, nebudu se muset plně přihazovat a budu moc ještě hrát nějaké koši. Opravdu? Tak to koukám teda. Uvidíme. To koukám. Já jsem tam podobně byl v prvním kole, nebo já jsem byl blíž u té liney teda. A ty jsi byl dost daleko. No. Tam už jsem neměl Kuba nic. Kudrna to trošku přetáhl doprava, ale ještě to neskončilo úplně tak špatně, možná tam ať bude něco hrát. To je taková typická chyba na téhle jamce. Je to lepší, než skončit vlevo. No. Kuba tady jde ale hodně bombu. To už jako, jsem si chvilku říkal, že to přece nemůže flipnout. Jako v druhém i prvním kole, myslím, je zase až za mandem. No, v prvním to přetáhl tam do lesa doprava, v druhém byl ještě o 10 metrů dál než teďka, podle mě byl úplný nesmysl. A Peťa je teda svojí bombou známý taky, minimálně letos. A myslím, že tohle byl jenom Thunderbird, že nejde úplně. Zpomaluje, aby právě nekončil v tom lese, předpokládám, ať má otevřenější úhel. Určitě smart play, ceníme. Přesně. Play smart, not hard. Kovat to bude mít trošku uzavřenější, než jsme si asi mysleli. Tam zase překáží ty větve, dost možná na backend třeba mu to tam zavírá ten strom, že by si o něj bouchl do ruky. A vypadalo jí možná trošku jako griblok, ale vypadalo to dobře. Nebo minimálně to dobře skončilo. Z téhle pozice se tam dá něco vymyslet tak. Určitě. Že já musím mít forehand flex, pojede trojkou. V reálu to vypadalo ještě víc natěsno než tady. Ty vidě, už jsem skoro chtěl říct, že jsi měl házet tiltem, ale to je úplně ideální výsledek. To bych tam nedohodil. To vypadalo, že se to vůbec nemůže vrátit zpátky a nakonec, jo? Pěkná. Tak, Peťa tady je taky forehand cloudbreakerem. Hodně ze široka, Jumičko. Hodně vysoko. Tady. A končí trošku líp než já, ale pořád mimo kruh. Kuba může prostě přihazovat forehand midrangem, protože proč ne, když máte takovou bombu prvním drivem. Ale hodil to moc nízko, hral skip shot a úplně mu to tam nedoskipovalo. Podle mě je tohle jedna z nejlepších jamek na hřišti, protože hodně jako prověřuje veškeré dovednosti hráče, tam potřeba backhand, jo, forehand řekl bych, že taky. Jo. Kuba tady přihazuje backhandem a taky tam toho ještě docela dost nechal. Je pravda, že ten green je poměrně hodně uzavřený zepředu a je tam cesta spíš zleva. Spíš se z něho dostává, když se tam dostává líp ze strany, no. To je pravda. Kovat to tady zkouší asi, ale až tak agresivní to nebylo. Kovatky zkouší a tak to bylo těsné. To je takový ten typický těsně, že to těsně pustí ten koš, no, bohužel. Co ty asi taky zkoušíš, předpokládám. Určitě. Se vedeš, ale je potřeba. Trošku málo. Tady má Peťa šanci na stroke. A proměňuje. Pěkně. Peťa fakt teď patuje jak bůh. Pěkný outside. Úplně vůbec nic neriskoval. Měl bys určitě zmínit Peťové druhé kolo, minus 14. Pokud jste ho ještě neviděli, tak se podívejte alespoň na výsledky, protože scén natáčený nebyl, byl v nějakém horším flightu, ale minus 14 je asi dva pary SO Eagle. A myslím, že i jedno bugíčko. No. Zajímavé, no. Pěkně to zandal. Moc pěkné, Peťo. Už tady máme jamku číslo 4, par 3, 97 metrů. Pro většinu hráčů asi forehand, ale určitě tam jde i nějaký Enheiser midrange, možná i driverem, možná i patrem. My mohli jsme tady vidět vlastně SO od Františka Trenze, které bylo Lunou, myslím. V loňském roce. Natočeno českou televizi. Dokonce to podle mě bylo v TV Nova, ne? Ano, ve víkendu. Nevím, jestli nakonec byl borec nakonec, a asi ne, ale je to škoda. To už by bylo pěkné. Pěkný byl taky Peťův hod. Zase Cloudbreaker jednička, pěkně do kruhu. Jdeš zase svoje lehké NI PD trojkou, takový klasík. Včera jsem ho narval strašně na větve, tak jsem si řekl, že půjdu více široká, ale zase to bylo trošku moc. Klasicky si to překompenzoval. Jo, to znám ten problém. To dělám často. Kuba tady jde Warhorse. Hodně ze široka, vysoko, Heiser. A on má spoustu energie v tom. Jo. No. Těsně v kruhu. Tam trošku ty větve možná ho můžou ještě pozlobit. Kuba tady jde, myslím, Nuke. Ty brděl, všichni forehandem, jo? Jsme tady tak forehandově založení. Kuba má štěstí, že tady na téhle jamce už zrušili hazard, který tady v loňském roce byl, protože to už by měl hnedka hod navíc.
ale teď už tam není, takže pohodička. Pohodový pár, předpokládám teda. A už by asi měl. Tak, Bohdan tady ví, že musí, no pěkně. Je tam? Tohle to mi už teď docela šlo. To je ten tvůj straddle step pad, nebo jak to... Straddle step pad s výkrokem pravou nohou. No. Hrozně zvláštní věc. Ale očividně funguje. Kubovi to taky funguje. To se tam ještě došoural, no ale Kuba jde levou. No tak, to je jedno. To je jedno, ten můj byl ale víc nastřed. Je to tak, je to tak. A Peťa se CTP drivem skoro pokládá své birdy. Takže jsi ten stroke nepustil, i když tě chtěli dotáhnout. Já se nenechám jen tak. To je správné. To je správné. Kuba Kudrna chází s jediným parem. Máme tady pátou jamku, takový čtyřpár, tady na pravé straně vidíme Mandostrom, který potřeba obletět zleva, přistát někde tady v těch místech, potom přihodit okolo pokroucené břízy, nebo to je asi taková nejširší mezera, k tady tomuhle vyvýšenému koši. Za košem vpravo i vlevo je OB chodníček, ale snad by to tady pro tyhle borce neměl být takový problém. Aspoň já jsem neviděl ve svých flightech, že by to přicházelo úplně do hry. Peťa tady háže svůj nestabilní Champion Destroyer, který končí hodně daleko. Pěkně, já si pamatuju, že... To bylo moc super. Pamatuju si, že Peťa tady patoval na jaře na Eagle. Takový trošku fun fact, jak jsem na začátku říkal, že budu házet astronauta hodně na čtyř parech, tak svého astronauta jsem nechal na driving range. Zjistil jsem to přesně teď před tímhle hodem a musel jsem teda házet Majesty. A úplně mi to nevyšlo, skončil jsem ve stromu a ten disk ani nespad. Aj. No, tak vidím, že jsi měl úplně stejný problém jako já v prvním kole. Ole! Yeah. Co to tady máme? To vypadalo hodně pěkně, to, ale kdyby tam nebyl ten strom, tak si myslím, že bude OB. Přišlo by to OB do hry, no. Trošku štěstíčko, ale i to je třeba. To se počítá. Jasně tak. Tohle vypadá, že má málo Anheuseru nebo energie nebo něčeho, že to možná skončí. A skončí to až za stromem. Není to pod větvemi. Má otevřený výhled, neměl by to být problém. To půjde. Co byl trošku problém, ale bylo najít můj disk ze začátku. A konec jsme ho našli. To je dobře, Pavel Částek, spotter zkušený. On mi ho pak i sundal, takže díky Pavle. To je výjimně ředitele. Všichni, celý flight si budu musel zhodnout, kde přesně si máš dát marker. Kristin Tatar, alias Nikča Moravcová, který dělá Kedyho. Díky, Niky. To fajn, kdo může říct, že má Kristin Tatar za Kedyho? Možná Silver. Tady možná jo. Já tady musím házet teda forehand splicem, aby tam nějak doskipoval. Vůbec to není špatné. Dostal jsem se do kruhu. Ten jako výhled nebyl vůbec jako tak špatný. Stejně jsem musel jít prostě hajzer a doskypovat tam. Jo. A tady jde zónem, tuším. Trošku možná moc ze široka, ale ne, to je paráda. V pohodě, to ještě vypadalo, že trochu trefil ten strom, že by možná byl úplně u bedinky. Nebýt toho, ale pěkně. Petě tak blízko, že může patovat MD5, ale spíš bych řekl, že to bude takový... Dobře, tak no, mlčím. Vypadalo to, že Peťa to chce jako zkusit. Docela to vypadalo, jako, že to tam i půjde. Tak Kuba má svůj ještě blíž jump patovací dlouhý patr. Říkal, že nevím, co to je přesně, ale říkal, že je hodně nestabilní. Nebo pure. Obité, možná, že pure dokonce. No. Tak já tady patuju na birdy a jo, tady ten koš mi nevzal pat už po druhé. No, tady ten koš, ty s tím mám taky nevyřízené účty, no. To teda, no. Pro ten se vrátím. Odvezem ho domů. Takže bohužel par a můj první mis v kruhu. Naučíme ho správnému chování. Ale všichni ostatní budou pokládat birdíčka, že kazím Starframe. Rihoši, mohli jsme si zacinkat, nevadí. Taky jste měli takové to, že ten, kdo pokazí Starframe, tak posílá stovku pazalce. To jo, to naštěstí ne, ale mohli bychom teda jako pravidlo někde, fancy. No jo. No tak po páté jamce pořád vedeš, ale už jenom o dva hody před dvouma dravcema, Kubou Semerádem a Peťou Strieglerem. Ještě se budu muset snažit.
Už tady máme jamku číslo 6, par 3, 76 metrů, určitě taková asi nejzapeklitější jamka na hřišti, že máte houbičko vlastně před košem i za košem, takže buď si musíte přihodit a zase přihodit, nebo jít potom a patovat. Ježiš, to byl čistý forehand mid range. To vypadalo tak krásně. Ty brdě. MD4 od Peti. Moc pěkná. Ty jo. Dlouho jsem neviděl takhle čistý forehand mid range. To teda. a můžeme ho vidět i znova. Ty se ani nezaklepe. Ani trošku. Cože? Wow. Těsně pod větvičky okolo stromu. Skoro do tyčky a nazdar bazar. Tak to je paráda. Stress free birdie na rámce číslo 6 je určitě k nezaplacení. Kuba jde tady, řekl bych, justice a přes. Přes, ale jakoby trošku víc safe hod. Je to lehčí přehodit na té pravé straně. Sice budete mít další pad, ale budete tam a obíčko pak po pravé straně, takže se potom dá líp jít. Přesně tak, no je to taková nejvíc safe hra. To je škoda. To je škoda. Přesně, to je vidět ten rozdíl, buď se dá jít takhle po koši tím hodem, anebo fakt vyfadovat před tím rozvětveným stromem a být. Tak, já se snažím mít agresivně safe, takže hážu tilt, který i on mi skipl přes celou tu strouhu. Já jsem se nebyl jistý, jestli bude safe jako ještě před, nebo jestli bude OB, nebo jestli to přeskipoval. No naštěstí na ten tilt je u těch skipů docela dost spolech. Říkal jsem si, že tohle to bude takový safe útok, že to nebude mít vůbec šanci zaletět do OB, ale jajks. Stalo se. Jajks. Je docela nemilé, no. A to je taky nemilé, ale ještě to zůstalo safe, naštěstí. No ty brďo, to už se schylovalo na poměrně velké drama tady s tím houbičkem za košem. Peťa tam celou dobu čeká, co se teda vykouzlí, to je nakonec. No víš, Peťa už jenom sleduje. Trochu vzdálí. No. To musí být ale fajn pocit. To je ono, tady na té jamce fakt moc pěkné. Tak, Kuba tady pokládá svůj par, já své bogey. A Peťa už se konečně dočkal a může si dát to své birdíčko. Teda snad. Jo. Dobrý. Ale jo. Je to tam. Skvělá práce. No a hned tu máme trošku swing. To jo, no. Po zrádné šestce tě Peťa Strigler dotáhl a jste spolu na minus 22 a s Kubou Semenádem hnedka za zády. Nicméně sedmička není o tolik méně zrádná než šestka. Je to takový levotočový tunel, úplně v lese totálním, tady ty dva stromy vlevo se hodně trefujou, ty keříky ty ho zase hodně chytají a je potřeba tam dostat nějaký stabilnější midrange nebo driver na skip, aby to bylo někde tady prostě, pokud možno v kruhu a ne v těch keřích vlevo před košem. Tady háže Peťa, nějaký driver super, asi. Tento háže takhle, no. Super. Pěkné. Paráda. Tam je hodně velké riziko tady tohohle hodu, že skončíte fakt těch keřích a budete tam muset kouzit nějaké forehandové paty nebo stradly divné. Ale když se dostanete někde až k tomu koši, tak to je asi ta hlavní priorita. Kuba, taky pěkně, taky nějaký driver, šlo to hodně nízko, to skipovalo už první třetní jamky možná. To bylo nádherně hozené do úplně lehoučkého hajzru a hodně nízko, takže to neskipovalo tak moc vlevo. To je stejný příběh. Možná ještě hezčí. Já teda jediný jdu midrange z tohoto flightu, C-linovou MD4. A konečně jsem to trefil tak, jak jsem chtěl. No jo. A myslím, že mám CTP. No takže jo. Takže dobrý. Teda ne CTP celkové, ale tady z toho flightu minimálně. Jo, úplně čisté. Tady na téhle námce bylo totiž CTPčko. Ani nevím, kdo ho vyhrál vlastně. Taky nevím. Jarda Bláha. Ano, ano. Gratulujeme Jardovi k CTPčku. Tady patuje krásně, moc krásný pat. To je pěkné. To je moc pěkné teda. To se hodně rozjíždí. Tady se stala taková nemilá věc, teď jak se Kuba otočí, já nevím, jestli to tam jde slyšet teda, ale něco mu tam zahoukalo. Nebo za mě to nejvíc znělo jako kvákání žáby, ale na to bylo moc nahlas. A asi ho to trošku rozhodilo. No. Já už jsem chtěl mluvit do Starframeu na sedmičce, což by byl asi první Starframe v historii. Bohužel, no. Ale bohužel. Kuba krásné birdy. Pěkné. Tady s tím košem už si to asi vyřídil. Z prvního kola. A teď zase se to změnilo a čekám já, až budu moc teda položit
značka jiná. A už to tam ani není, ale dal jsem to. Gratulujeme. Tak, KM-ka číslo 8, 90 metrů, hodně pravotočivá. Hodně lidí si myslí, že tady je play forehand, včetně mě teda, ale... Proč si to myslíš? No už ne. Ale myslel jsem si to a backhand jsem si v tréninku neskusil, takže jsem hrál forehand. A Peťa to už vylíbne ža a háže nestabilní patr, nejspíš link. Hmm. Ano, link. Skončil trošku mimo kruh, ale docela pěkný hod. Kvore taky patr. Ale v prvních dvou kolech šel forehand. Šel forehand, no. Možná si to šel natrénovat mezi koly. Teďka vytáhl svůj judge. Wow. Mac judge. Dobrý, wow. Jak to zahle pozdě. Pěkné. Moc pěkné. Late flip. A ty jsi pořád tvrdohlavý. Já jsem pořád tvrdohlavý, no. A... Ale to vypadá, nebo? No. Moc srovnané? Já myslím, že to vypadá docela dobře, ale nestačil tolik zahnout. Končím dost daleko. Líbilo se mi, jak to bylo blízko k těm větvím, jakože ten směr vypadal hodně dobře, ale byl to asi málo stabilní disk. On teď nebyl sice od mého disku záběr na koš, ale určitě to není tak blízko, jak to vypadalo. Je to fakt dost dál, ale tohle je moc pěkné. To je asi nejlepší forehand jsem tady viděl zatím. Souhlas. No, takže já jsem až tak 17-18. To je škoda, když je zbytek flightu v kruhu. To teda, a tohle bylo dost blízko a ještě jsem skončil na nějakých 5 metrech za koš. Za košem. Peťa z nějakých 13-14. To je bůh. To si já srandu. To je pěkně. Bůh prostě. Ten no. Kluk je blázen. No. Musíme si začít už jako fakt zvykat. To ano. To je fakt drsné. Ty brďo. Kuba v kruhu. Bez problému do středu. Peťu to bogíčko na dvojici asi trochu naštvalo, protože od té doby asi jede jo, no. Samé berdy. Že určitě, no. Z toho tak 3 outsidy, podle mě. Kuba Kodrna, taky krásné birdy. Tentokrát už mu nic nekvákalo. Takže v pohodě. Tak a to mám ještě skoro z lesa. To boga. Wow. Malem ti ho to vyplivlo. Ty vypadáš tak trošku. No, už spůr se tím přemýšlel, jak se to stalo. Vypadalo to, že se ti stáhly půlky. Trošku. 9. jamka, slavný rybníček českobudějovický, má sice jenom 48 metrů, ale na turnaji organizátoři vytáhli obíčko až úplně nahoru před koš a pokud prostě v tom obíčku skončíte, tak házíte z drop zóny, která je někde 15 metrů nebo 13 od koše napravo. Nejkratší na hřiště ale dokáže potrápit. Tu háže svůj zone forehandem. A trošku moc tomu napral. Trošku na tester, bude to mít jakoby skoro proti vodě, ale on háže hodně hajzrem, takže tomu vlastně moc nepomůže. No moc ne, no. Je to těžký pad. Kuba typu harfu. Pěkné. A už je blíž, to už by neměl být problém pro Kubu. To bude asi další zone. Kuba Kudrna taky zone. Kumulováci drží spolu. Trošku palačinka. Jediný strom, který tam tak jako zavazí a Kuba ho trefil bohužel. Jak ten disk prostě padá tím hajzrem a trefí takhle nízko, tak to hned Karlově. Já hážu taktik, taky mi trošku zůstal v ruce, ještě obletěl zprava ten strom, který Kuba trefil, ale dobrý. Takže jste dobrý forehandáci, tyjo. A abych tady backendem musel hrát fakt jako úplně ladňoučce a bál bych se, že bych tam spíš nedoletěl nebo to přeletěl. Kuba tady patuje z drop zóny. Zase ten samý strom. Teďka možná ale pomohl, teoreticky těžko říct. A je, že to asi nemělo úplně šanci se dostat do toho ubička ani tak. Tady patuje s hodně roztaženým stredlem a... Tady si nejsem jistý, upřímně. Já si myslím, že to asi je OB. Vypadalo to dost daleko. Je to OB. Leží v obíčku. Viděl jsem tam tvůj podpis na tom disku, nebo se mi to zdálo ze zhora na tom Peťově?
Jo, nespomínám si, že bych Peťovi podepisoval disk, který myslím, že je od tebe dokonce. Jo. Není to ta jedna X-ka, co jsi mu dal? Nejsem si jistý, ale přišlo mi, že to vypadá jako tvůj podpis, tak to možná je to Peťův. Možná jo. Já tady beru svoje třetí brdíčko na téhle jamce, s tím jsem moc spokojený. Pěkně, Kuba. Zachrání snad bugí. Comebacker z Robky, dá to. No. Na párek, jo, teda na bugíčko. A Peťa bohužel teda z OBíčka těsně. Tak přemýšlím, Drobzona asi jenom platí pro hod z výhoziště. Je to tak. Drobzona platí jenom pro hod z výhoziště. To je taková nová politika PDGA, platí to tak na všech ostrovních jamkách. Prostě vždycky jenom pro prvního. Až na úplné výjimky, jako je zde 10. Takže 9 jamek máme za sebou. Do vedení se ke mně připojil Jakub Semerát. Máme stejně minus 24. Peťa Strigler jenom jeden hod za náma a Krištof Novák se vyhoupil na čtvrté místo z minus 7 na první devíce, což je moc krásné. Bogičkem, dobrá práce. No, každopádně bude to ještě napínavé, nezapomeňte dát subscribe a koukat se na druhou devítku v finále mistrovství České republiky Disc Golfu 2021. Zatím ať to lítá. To lítá, čau.